Hi everybody. I want to share with you. A já během další hodiny s vámi budu hovořit o konceptu lékař konopí při léčbě nebo vůbec prostě ze všech úhlů. A abyste lépe pochopili, proč a jak se Izrael rozhodla plně využít tohoto sektoru nebo odvětví, začnu před 60 lety. Abyste pochopili, jak to všechno začalo, kam jsme se dostali a kam, domnívám se, se dobydeme nebo dopracujeme za další rok nebo dva. Tak budu hovořit obecně o tom, co děláme dnes, což je v zásadě farmaření a co bude asi dalším rokem, což je začneme prodávat tyto produkty v lékárnách. Takže představa o tom, co děláme dnes. Tak dnes jsme tak někde mezi tím farmařením a farmářem, nebo pěstováním. Že? A když budeme hovořit o evoluci, tak je důležité si říci, že v Izraeli se začal dělat výzkum konopí před 60 lety. Nevím, kolik z vás ví, jak to přesně začalo. Takže já vám to tak trošku tady nastíním, jak to vypadalo za posledních 60 let. A jak to vidíme do budoucna v rámci těch dalších, řekněme, dvou let. Tak ten přechod z farmy do, ono to fakt ještě farm to farma, a znamená to z farmy do lékárny. To nebylo jednoduché, abychom ty produkty dostali v rámci těch přísné regulativy do lékáren. Začnu, jak jsem tedy řekl, před 60 lety, většina z vás asi tohohle člověka budete znát. Ten pán v Izraeli objevil látku THC. Většina lidí ovšem neví, že on byl tím průkopníkem. Nicméně ještě tam byli další dva lidé z Izraele, kteří se podle mého názoru zasadili o tu změnu. A já vám řeknu, kdo to byl. A ten druhý, toho budete asi většina z vás tedy znát, se začala věnovat výzkumu v 70. roce. A kdo to je? Tady máme tu časovou linku, je vám profesor Hanuš. Tady vám ukážu, jak to probíhalo a co jsme všechno v Izraeli dokázali za tu dobu. A v každém kroku zmíním toho, kdo pomohl dalšímu vývoji. Tak pan profesor Lumír Hanuš začal v roce 70, byl to tehdy mladý člověk, nevím, jestli ho znáte, je to Čech, což je samozřejmě dobré pro vás. A pak později, a to mluvím o 80. letech, na celém světě začali konopí pěstovat mnozí další. A to z toho důvodu, že si mysleli, že když hovoříme o konopí, o kanabisu, znamená to, že můžeme pomoci skutečně mnoha, mnoha lidem. Nechápali přesně proč, nechápali přesně, co dělají, ale viděli, že něco pěstují, když si to někdo vezme, většina z nich pocítí úlevu. Úlevu do určité míry. A to hovoříme o době prakticky před 40 lety, kdy lidé pochopili, že pacienti mohou skutečně mít z toho přínos, neboli že jim to může přinést úlevu. Nevím, jestli to víte vy, ale v konopí je velice důležitá látka anandamid. A tato látka, anandamid, byla opět objevena profesorem Hanušem. A to je ta část v té rostlině, která vede k tomu, že máte pocit blaženosti. Je to ligand blaženosti, anandamid. Lidé se cítí naprosto spokojení a mají pocit, že bez toho by jako pacienti asi těžko to zvládali.
teď půjdeme do nového tisíciletí, milénia. A tohle další člověk, o kterém chci pohovořit a který se zasadil o změnu v Izraeli. První dva ti vedli k úžasnému rozvoji výzkumu a vědy. Ale tenhle člověk spolu s dalšími vlastně rozhodl o tom, že konopí může pomoci, a tady mluvíme o době před 15 lety, 2002, že může tedy pomoci těm pacientům. Je tady ten člověk mezi námi a on začal působit, on byl vlastně generální ředitel, nebo byl ředitelem vlastně největšího centra duševního zdraví. A začal používat právě program léčebného konopí. Tím otevřel doslova dveře pacientům a všem k tomu, aby pochopili, že konopí jim může ulevit v bolestech, může jim pomoci v různých poruchách a chorobách. A tak, jak konvenční medicína nebo tradiční tedy léčivé přípravky pomoci nemohly. Teď přicházíme k dalšímu bodu. Doktor Baruch, což byl tento člověk, tedy dal licenci třem skupinám, to znamená o takové osvědčení pěstovat konopí. A to je doba, kdy tři různé skupiny začaly, říkám, pěstovat, sklízet konopí, což bylo v té době převratné, nebo to pilotní projekt doslova. Jejich cílem bylo ten produkt vypěstovat, ale ještě to nebyl ten konečný produkt. Byl to začátek té cesty na pomoci pacientů. Čili oni to vypěstovali a rozdali zdarma. Asi 18 měsíců v řadě byla doba, kdy pacienti začali dostávat konopí a zkoušelo se, zdali jim to skutečně může pomoci. A zdali to bude mít takové účinky, jaké jiné přípravky neměly. Budeme-li dále pokračovat, tak opět máme doktora Barucha, jenž byl tím vizionářem doslova v užívání konopí k léčebným účelům. A teď už máme rok 2008. Od té doby, od roku 2008 až do dneška, se vlastně snažíme o to, jak nejlépe pěstovat konopí a jak najít správný kanabinoidní profil, který pomůže lidem nejen v Izraeli, ale na celém světě. A budeme doufat, že v dalších 2-3 letech se nám podaří dosáhnout situace, kdy více lidí pochopí přínos konopí, nebo jak jim to může pomoci. Za dalších několik let budeme doufat, že to bude v roce 65-75 budou lidé používat konopí na dennodenní bázi. Teď mi si myslel věk, nebo za tu dobu. Výzkumní pracovníci a vědci začínají chápat, jaké jsou přínosy, a já doufám, že i lékaři a ostatní personál v nemocnicích pochopí ten přínos a řekne si, proč to nepředepisovat. Čili jsme v roce 8, teď postupujeme dál do další fáze. V roce 2010 teď jsme se octli. A to byl okamžik, kdy Izrael se dostala do takové fáze, kdy určité skupiny pěstují konopí, ale pořád ještě svět není připraven to pochopit, to, že bude Izrael vlastně mocností v tomto směru. Jeden z autorů článků v Timech přijel a řekl tady po několika hodinách pobytu a povídání, tak teď to chápu. A to bylo ještě předtím, než Izrael byla oznamena nebo vyhlášena vlastně
vlastně takovou výsostnou zemi. Je dobrá v medicíně, v zemědělství, v špičkových moderních technologiích, ale v té době svět začínal teprve chápat, že když hovoříme o zemi zaslíbené obecně, pak to může být Izrael, a to zemí zaslíbenou pro léčebné konopí. Tak teď, když budeme pokračovat, dvě věci se staly v roce 2010. Tak ten pojem, nebo ta koncepce, nebo ten nápad vlastně vypěstovat konopí a dát ho k léčebným účelům, byl chápán. Nakonec bylo to předalo tedy ministerstvu a řeklo se, že není dobré rozdávat to zdarma. Fixní cena na pacienta a měsíc by měla být stanovena a pak ty farmy nebo ty pěstitelé, vlastně 8 různých těch pěstitelů dostalo oprávní neboli licenci k pěstování konopí pro léčebné účely. 2010 to byl první rok, kdy všechny ty skupiny, všech 8 skupin dostalo licenci k pěstování ani toho léčebného konopí v nejlepší kvalitě. Teď jsme v roce 17 a stejných z těch 8 pěstitelů ještě existuje a jsou to jediní pěstitelé, takže když my hovoříme o zkušenostech v pěstování konopí, a já vím, že mnozí pěstují konopí již léta, ale 7 let pod dohledem, pod striktní regulací, to všechno znamená obrovské zkušenosti. A ti to dělají prakticky celou dobu 30 let, čili ta zkušenost shromážděná v Izraeli je obrovská. Teď se podíváme na nějaké další slajdy. Co tím chceme, co myslíme pacientem, slovem pacient, když hovořím, to platilo v roce, já nevím, 2010 nebo 8 nebo kdy, ale platí to i dnes. Tak jestliže se lékař rozhodne, že pacient potřebuje konopí pro léčení nebo zmírnění příznaků, pak musí udělat několik věcí. Tak pacient přijde k lékaři, lékař musí zkontrolovat chorobopis člověka a jestliže si myslí nebo se prostě dojde k závěru, že je tam dostatečná důvod nebezpečí zneužití, pak nerozhodne v jeho prospěch. Ale jestliže má prostě evidentně za sebou léčbu konvenční tradičními přípravky, které nepomohly, může říci toto. Mohu vám doporučit, já mohu doporučit, abyste dostal takovou licenci, takové povolení. Já určím jako lékař dodavatele, anebo říkám, doporučím, abyste dostal licenci a rozhodne to pak ministerstvo zdravotnictví. Já určím měsíční dávku a v dnešní době v roce 2017 pacient, který dostal první to povolení, dostane 20 až 30 gramů na měsíc. 20 až 30 gramů na měsíc. Průměrná dávka v Izraeli na pacienta je asi 33 až 34 gramů. Přestože jsou pacienti, pokud se tady nemýlím, kteří stále ještě mají 160 až 180 gramů na měsíc. Takže tady hovoříme o průměrech a ne o extrémech. Je nicméně velice důležité pochopit to, že po tolika letech ten 1 gram na pacienta a den pořád ještě se zdá být odůvodněný nebo rozumný. Tak teď budeme pokračovat. Lékař, nebo MD, medical doctor, lékař rozhodne, zdali by ten pacient to měl brát v podobě oleje neboli výtažku a nebo těch pupenů nebo těch růžiček, květů. Tak a lékař v některých případech může, má možnost rozhodnout, pokud se domnívá, že bude olej vhodnější pro pacienta, nebo pak to květenství, aby to buď inhaloval vaporizerem, nebo kouřil. Prostě je to na lékaři a ono to většinou odvíjí od té choroby, nebo problémů, nebo od symptomů,
který se projevují u daného pacienta. Tak pak komerční kanabis po těch několika letech, jak vidíte, se zvyšovalo, lépe řečeno, zvyšovalo se množství pacientů, které používalo od roku 9 až 13 léčebné konopí. Vidíte, že se počet zvýšil 10krát a to byl samotný začátek. Pokud pochopíme to, že když začal v 60. letech Mešolam Rafael to zkoumat, tak to byl začátek, ale to jsme hovořili zase o výzkumu. Musíme rozlišovat, když mluvíme o výzkumu a o reálném životě a aktivitách v reálném životě. Ono o to výzkumu je vždycky daleko do praxe. V dnešní době stále ještě počet těch výzkumných pracovníků, a to vám za chvíli řeknu, je úžasně vysoký. Problémem je nicméně to, že bude ještě pár let trvat, než ty výsledky jejich zkoumání se dostanou do stádia, kdy budou moci být využívány pacienty, nebo budeme moci říct si světu, tak tohle máme, tohle je prokázáno, tohle musíme udělat a takhle bychom měli pomáhat budoucím pacientům, aby se dostali přesně, nebo aby jim byl dáván takový kanabinoidní profil, který oni potřebují. Tak jedeme dál. Na začátku roku 2013, téměř před 5 lety tedy, Izrael rozhodla, že by měla založit konkrétně nějakou agenturu nebo útvar, která bude součástí ministerstva zdravotnictví a bude mít na starosti všechny pacienty, všechny pěstitele, všechny výzkumníky. Prostě bude mít na starosti všechno, co souvisí s konopím. Je to agentura, jež se jmenuje Israeli Medical Cannabis Agency, neboli EMCA, a je to agentura pro léčebné konopí. Začala tedy vlastně vnášet pořádek do tohoto ne tak jednoduchého oboru a to s cílem, aby se Izrael stala takovým hubem, takovým centrem všeho, co souvisí s konopím od pěstování až po lékařské použití či léčebné produkty na bázi kanabisu. Tak a teď, když hovoříme o tom, jak je třeba, nebo co znamená udělat správnou věc. Vím, že různí lidé pěstují konopí různým způsobem v různých částech světa. Teď jsme v roce 2017, což je takový již obrat, revoluční rok, protože to, co jsme dělali dosud, se změní a to z toho důvodu, že IMCA, ta naše agentura, si nemyslí, že to, co jsme dosud dělali, není zcela 100% správné. Nebo to řeknu jinak, jestliže chceme mít produkty, které budeme prodávat v lékárnách, musíme to trošku pozměnit. A za chvilku uslyšíte, že to zní rozumně. Tak dnes se při to pěstování existuje 6 fází a já chci všech těch 6 fází probrat a vysvětlit, co se tím skrývá. Tak genetika. První je genetika. Máme 3 možnosti. Máme semínka, semena tedy, tak to většina lidí používá v současné době v Izraeli. Užívání těch semen není cesta k úspěchu zaručená, protože když hovoříme o semínkách, a já nehovořím o profesionálních pěstitelích, já hovořím o běžném člověku pěstiteli, který nemá zcela pod kontrolou to, co dostane. Tak z toho důvodu jsme se rozhodli přejít ke klonu. A na matečné rostliny samozřejmě.
To je proto, že pak máme opravdu kontrolu toho, co pěstujeme. Tedy odebíráme klony, potom děláme vlastní šlechtění a na základě toho opravdu můžeme říct, za prvé máme program, víme, co je třeba udělat, naplánujeme to a když využíváme klony, máme pod kontrolou, jak už jsem říkal, 90% celého toho procesu. Další fáze, tak jak my to vidíme, jak postupuje v posledních dvou letech, je, že přecházíme na tkáňovou kulturu. O co tady jde? Znamená, že si budujeme banku, genetickou banku genetických profilu toho, co máte na farmám, a to má dvě hlavně výhody. Za prvé, máte všechno v této databance a když z nějakého důvodu dojde k nějakému neštěstí na farmě, můžete přesně zopakovat to, co jste předtím dělali. Máte prostě tu semenou banku. A pak máme, jak říkáme, tu tkáňovou kulturu. To znamená 100% bezvirových, nezamořených rostlinných materiálů. Můžete tedy zaprvé kontrolovat, co dostáváte, kdy to budete mít hotový. Pokud by někdo od nás něco chtěl koupit nebo dostat třeba 50 tisíc klonů, není to pro nás problém, ale 50 tisíc tkáňových kultur, to znamená genetického materiálu, rostlinného materiálu, to je jednoduché. Neboli budoucnost, věřím, že nám domožní vyvážet z Izraele tuto tkáňovou kulturu a to bude jediná spolehlivá metoda. Další fáze, tomu říkám vegetativní fáze. A to je ta část, kdy my pěstujeme rostlinu, zatím nekvetem, to znamená jenom podporujeme její růst a zmohutnění a tím začínáme vlastně mít pod kontrolou toho, co na konci budeme dostávat. To znamená, snažíme se během roku zopakovat co nejvíc pěstebných cyklů. My, tak říkajíc, kontrolujeme každou část fáze růstu. Ta vegetativní fáze je relativně krátká, takže bychom mohli, nebo měli bychom na to mít dost profesionální pečovatele, protože každá chyba by se nevyplatila. A pak je ta další fáze, a to je kvetení. V Izraeli pěstitelé nemají problém s vypěstováním velké úrody, na rozdíl od Spojených států, kde máte určitý limit počtu rostlin. Můžeme mít 20 tisíc, 30 tisíc rostlin do roka. A o co tu jde? Jde o to, abychom zajistili absolutně všechno až do bodu kvetení a tedy do bodu, kdy víte přesně, co sklidíte. To vypadá a zní jednoduše, ale věřte, že to není jednoduché, protože chcete-li mít jistotu, že ten váš pacient dostane stejný kanabinoidní profil letos, příští měsíc, příští rok, tak opravdu musíte pěstovat maximálně profesionálně a musíte být schopni řídit a kontrolovat všechny procesy a vědět, když dojde ke změně na trhu, jak postupovat, abyste měli pro trh to, co potřebuje. A pak je ta další fáze, to už je sklizeň. Na té naší farmě my nesklízíme všechno během jednoho dnu, kde děláme takzvanou selektivní sklizeň, jinými slovy, naši zaměstnanci chodí od rostliny k rostlině, ověří si stav té dané rostliny k té možní, protože to může ovlivnit kanabinoidní profil. A tím pádem postupujeme ke dni, kdy už budeme prodávat náš materiál. Vidíte, jak začínají pracovat tady vlevo, tak jako prostě všechno se dělá naprosto přesně, všechno se vkládá do databáze, takže my víme úplně přesně, co jsme dnes udělali, co jsme udělali před 2 lety
a máme plnou vysledovatelnost problému, pokud k němu dojde, co ho způsobilo. A pak další fáze, a to je to odstřihování. Já myslím, že vy víte, že ve Spojených státech to stříhání se dělá ručně. Já si myslím, že to je i správně, ale vzhledem k tomu, že v Izraeli cena pro pacienta na měsíc je fixní, stanovená státem, nemáme možnost takhle postupovat, protože jinak všichni farmáři by skončili bankrotem. Neboli my jsme našli dobré řešení, není nejlepší, ale můžu vás ujistit, že takhle postupujeme efektivně a dostáváme se blízko ke kvalitě ručně odstřihaných květů. A naše kvalita opravdu je v pořádku. Další fáze, to je ta nejkomplikovanější. To je to ošetření sklizených rostlin, protože všech těch pět fází, které jsem teď popsal, ty opravdu máte pod kontrolou, protože můžete udělat to nebo ono podle určitého postupu. Tady musíte postupovat podle toho, jak se chová ten produkt, neboli po sklizni musíte všechno řádně a správně usušit ve správném prostředí za správných podmínek, protože později, kdybyste chtěli mít dobrý, super dobrý výrobek, musíte nezapomenout na to ošetření, na to curing. To taky není jednoduché, protože musíte vědět přesně, co děláte. A tahle ta část se liší a ovlivňuje sílu. To znamená, kanabinoidní profil se může změnit podle toho, jak ošetřujete sklizenou rostlinu. A vidíte tu dámu vlevo. Ta kontroluje každou jednu růžičku toho květenství, které jste sklidili. Řekněme třeba, že loni jsme sklidili třeba 5 tun, to znamená 5 milionů gramů, a ona musí zkontrolovat každou jednu 5 milionů těch květenství nebo těch kvítků. Já si myslím, že byste si řekli, to může být docela zajímavá práce, ale věřte, že když máte za sebou 10 nebo 20 tisíc růžiček zkontrolovaných, není to moc příjemný. Ale když chceme opravdu dodržet ten řádný standard, potřebujeme někoho, kdo ověří, že opravdu vyrábíme správný produkt, tedy kontrola kvality. Je to osoba samozřejmě spolehlivá, ale nemůžeme jí absolutně věřit, takže posíláme vzorky ze šáří do různých laboratoří, aby potvrdili, zda jestli to, co myslíme my, že jsme vypěstovali, opravdu tak je. A tak dostaneme potom výsledky z laboratoří, oštítkujeme ty jednotlivé výrobky a můžeme říct, že máme plnou vystopovatelnost toho, co jsme pěstovali a co jsme chtěli vypěstovat a co jsme opravdu vypěstovali. To jsme ještě pořád v té posklizňové části, protože další fáze je, že bereme ty růžičky, většinu z nich dáme do balíčku a ty balíčky uzavřeme. Takže víme v každém jednotlivém dni, co který pacient dostal, co se tam třeba nepodařilo a kdy. A to nám v budoucnosti pomůže dostat se na pulty výdejen. A to poslední, musíme se rozhodnout, zda budeme produkovat ty růžičky, nebo cigarety, nebo rozdrcený materiál, nebo co všechno možný je podle zákona. A tohle jsou ty 4 varianty, které dnes pěstitelé mají a mohou legálně prodávat. Tady hovořím o drceném materiálu, promiňte, zeminu. Ne, je to rozdrcený materiál, který prodáváme v uzavřených aluminiových sáčcích. Lidi si to mohou vzít a čerstvě používat. Druhá varianta,
to jsou cigarety. To děláme sami u nás na farmě. A to tak, že po několika testech jsme zjistili, že ideální pro pacienta je mít cigarety obsahující půl gramu materiálu. Začali jsme 1 gramem, ale změnili jsme to. Dnes vám mohu říct, že náš balicí stroj ví, jak balit cigarety automaticky. A to další, to jsou extrakty, to velmi slibný přísady do oleje. Dnes až 70% našeho izraelského trhu pořád používá sušené růžice. Tak, jak vidíme v USA, to asi bude klesat. A myslíme si, že v příštím roce či v roce 2019 extrakce postoupí tak, že čím dál tím víc lidí bude používat extrakty a méně lidí bude kouřit. Nevím, doufám. A další fáze, to jsme dělali v posledních 7 letech, je, že poté, co jsme to všechno zabalili a víme přesně, jaký produkt v tom balíčku je, pro jakého pacienta je určen, to musíme dopravit. Dopravit tu měsíční dávku pacientovi, buď to do nemocnice nebo domů, to je jedno. To znamená, že dnes pacient dostane tento svůj lék přímo až na prach vlastního domu, což se změní v příštím roce, protože oni budou muset chodit do lékáren a tam si ten výrobek koupit. Takže jsme v roce 2017 a já bych vám chtěl ukázat, že podle mého názoru konopí budeme pěstovat podle přísných standardů, vysvětlím jak. Chtěl jsem říct, že výroba kanabisových produktů musí odpovídat dobré výrobní praxi. Farmaceutické firmy, které mají certifikace dobré výrobní praxe, nebudou schopny prodávat ten výrobek, i když by byly na trhu třeba 10 let, tak se zlepší situace pro nás. Kanabisové produkty se budou prodávat snad v lékárnech příští rok a tím pádem budeme vědět přesně, co jsme prodali a co zákazník od nás dostává. A v tomto okamžiku se změní to, o čem jsme dosud hovořili. Už nebudeme hovořit o tom, co bylo, o tom, co děláme u nás na farmě, ale budeme hovořit o budoucnosti, to znamená, co bude dělat Izrael. A pokud jde o příští rok, to je za 2 měsíce upřímně řečeno, tohle asi nastane. To znamená, pacient dostane předpis na výrobek z léčebného konopí a koupí si ho v lékárně. To je to nejdůležitější, totiž, že nikdo nebude moc prodávat konopí, které jinde než v lékárně. Za druhé, budeme mít standardní označování, podobně jako to dělají výrobci, a to budou provádět naši místní výrobci. Není to nic jednoduchého. A ta izraelská agentura, ty IMCA, přijala vysoký standard, umožňující jenom profesionálům se zapojit do místní výroby. Abyste dostal certifikaci jako provozovna či výrobce v Izraeli, musíte ten certifikát mít. A Izrael 17. listopadu k dnešnímu datu nemá ani jediného výrobce, který by měl GMP licenci a mohl, tak říkají, zpracovávat konop. Máme dobré pěstitele, máme lékárny, ale propojení těch dvou zatím neexistuje. Abychom tedy měli jistotu, že to, co děláme, je v souladu s našimi předpisy. Všechny hodnoty
v tom, všechny subjekty v tom hodnotovém řetězci musí plnit standardy. To znamená, ty množicí a pěstební farmy musí dostat IFC, IMCA standard, to znamená dostat osvědčení, že používají správnou pěstební a výrobní praxi. To všechno se bude kontrolovat, to všechno se vloží do databáze a kdykoliv budeme muset tomuto orgánu, který je součástí ministerstva zdravotnictví, prokázat, že co děláme je v souladu. Všechny továrny musí dostat licenci dobré výrobní praxe. Jak už jsem říkal, dneska ji nikdo nemá. A my si myslíme, že se to změní. A všichni lidé, profesoři, lékaři, musí se zapojit do výzkumu a vědy a získat od toho licenci. To znamená, musí dostat osvědčení. A na základě toho všeho, co jsem uvedl, každý jeden z nich dostane GSP certifikát. To znamená certifikát o tom, že dobře zpracovávám ta konopí a že nedochází k úniku materiálu z jejich provozu. Nebude to jednoduché, ale musíme to prosadit. Co prodáváme v lékárnách? To už řekl pan profesor Mešulam společně s IMCA. Rozhodli se, že potřebujeme tabulku kanabinoidních profilů v příštím roce. My už nebudeme hovořit o kmenech, to je jedno, jak se ten jmenuje. Jediné, co je podstatné, je kanabinoidní profil, který má ta příslušná rostlina. A na základě toho dostaneme, nebo budou místa, kde lidé na lékařský předpis, na specifický kanabinoidní profil, můžou jít do lékárny a tam opravdu dostanou kvalitní kanabisový výrobek. To je budoucnost našeho sektoru v Izraeli. Co dalšího se musí změnit dnes? My jsme jenom farma. Děláme, nebo jsme zodpovědní za celý ten hodnotový řetězec. Do 2 měsíců nicméně ten hodnotový řetězec se rozdělí na 5 různých článků. Jinými slovy, první článek, to je ta školka, pěstební, tam ten pěstitel bude dělat to své šlechtění, pak to jsou ty pěstební plochy. Dnes se tohle dvojí dělá jedna a tatáž firma. V budoucnosti asi to tak nebude. Třetí článek a ten nejkomplikovanější, to jsou ta zařízení, která budou produkovat konopí v souladu se striktními standardy, v souladu se správnou pěstitelskou praxí. A mezi GMP, továrnami a lékárnami, bude ještě mezičlánek, který bude kontrolovat, jak vypadá pohyb na našem trhu. To znamená, jak prodej, maloobchodní, tak velkoobchodní. A tohle jsem vám chtěl ukázat, abyste viděli, na jaké symptomy, na jakou diagnózu lidi můžou dostat licenci na léčivé konopí. Ten seznam asi se bude jaksi prodlužovat, ale dneska na tyto diagnózy dostanete léčivé konopí. Dovolte, abych to probral. Tedy za prvé pacienti s rakovinou, tedy pak lékaři, kteří pomáhají pacientovi překonat bolest a překonat různé symptomy. Pak jsou to neurologové, gastroenterologové, reumatologové, ortopedové a v Izraeli. To není velká legrace, ale máme opravdu lidi trpící posttraumatickým stresovou poruchou. A tak se rozhodlo, že i oni by měli používat konopí, pokud opravdu jsou vystresovaní, nemohou spát,
po několik hodin v jednom sledu. A když už hovořím o budoucnosti a budoucím výzkumu, tedy budoucí klinické testy, které my dnes provádíme, jak říkám, už nebudeme hovořit o kmenech a kultivarech konopí. Budeme jenom hovořit o kanabinoidních profilech. A to vy všichni víte, co to znamená. Můžu vám dát dva různé kmeny pod různými jmény, ale se stejnou koncentrací CBD, THC, CBGR a CBN. Neboli, když chci začít zhrnovat to, co jsem zatím uvedl, takhle bude vypadat situace v příštím roce. To znamená tak, vypadá teď izraelský trh, to znamená šlechtění a pěstování, to už funguje. Lékárny, ano, ty už vstupují do hry a ten chybějící článek, jak vidíte, to je ta firma, která používá správnou výrobní praxi a velkou obchod. To bychom měli během několika let změnit, několika měsíců změnit. My si myslíme, že chceme vyvážet konopí, ale dosud a za posledních 10 let to platí také, jsme nemohli a nedělali jsme to. Takže já doufám, že v budoucnosti Izrael pochopí a někteří ty naši ministři pochopí, že máme enormní potenciál exportu konopí. A můžu vám říct, že naše farma opravdu má v zásobách konopí, které můžeme vyvážet do Evropy, ale nemáme osvědčení, nemáme zatím licenci. Takže když hovoříme o nejbližší budoucnosti, tak myslím, že ta další fáze prodeje bude prodej do lékáren. A pak bude následovat další fáze prodeje konopí do jiných evropských zemí. A to proto, třeba jsem podjatý, ale myslím si, že my opravdu máme velmi kvalitní konopné výrobky v Izraeli. Tak jak to vidíme teď? Myslíme si, že pokud dojde k exportu, tak to bude nejdřív v roce 2019.